Tak, zdravíme všetkých. Po krátkej prestávke sa tu stretávame. Okrem mňa sa teda stretávame aj s Kačou Olivovou. Ahoj, Kači. A tu s Majou. Lebo Maja by vás rada pozvala ešte na poslednú akciu, ktorá nastane po tejto performance prednáške. Mm-hmm. Prosím vás, v 15.30 tady zůstaňte s námi, protože se do 16 hodin budeme bavit o tom, jak se nám líbila konference, jak se nám nelíbila konference. A chcete někoho pohválit, chcete nám něco říct, máte návrh na to, co by bylo vhodné téma na příští ročník, koho chcete vidět příští ročník, tak to všechno nám můžete psát do komentářů, třeba už teď, ale možná teď by bylo lepší psát komentáře pro Kaču Olivovou a pak pro nás, ale zůstaňte s námi, prosím vás, bylo by to strašně hezky. A keď nechcete verejne, tak u nám napíšte aj do správ, druže nám, tak? A môžeme vaš otázku alebo komentár položiť aj anonymne. Ja teraz sa budeme vedovať Káči, ktorá je umelkyne, performenka, pedagožka, absolvovala ateliér telového dizajnu zde v Brne na FAVU. A teraz tam pokračuje v doktorskom štúdiu pod vedením Lenky Klodovej a zaoberá sa témou mateřství v umnení. Vyšla jej aj knižka Milk and Honey minulý rok. Strašne dobrá. Je strašne super, takže všetkým moc odporúčame, môžeme dať zase nejaký link, lebo my milujeme linkovať do komentárov a sieťovať aspoň takto, keď sa už nestretávame osobne. No a teraz vlastne spoločne s Darinou Alster vedou na Akadémii výtvarných umení v Praze, ateliér Nová Média 2. Okrem toho bola Kača jednou z finalistek ceny Jindřicha Chalupeckého v roku 2018 a kurátorkuje taktiež a ako kurátorka sa realizovala medzi rokmi 2010 a 2019 v galerii Umakart. No a samozrejme vo svojej umeleckej tvorbe, už vás to možno napadlo, sa zaoberá predovšetkým médiami, performance, videa a tematicky sa venuje telesnosti, sexualite, feminizmu, emoce, materství, rodinou, vztahmi a tak ďalej. Sedí to, Kači? Super. Tak my už ti teraz necháme priestor, môžeš sa realizovať a tešíme sa teraz na teba, na tvoju performance a tešíme sa potom na pokec s tebou, pretože aj Káča nás bude s nami na ten záverečný talk na konferencii. Takže páči sa, tešíme sa. Děkuju za krásný predstavení a za pozvání. Takže začínáme. Bude to seriózní přednáška. A ovšem. Mám k tomu seriózní sešit. A literaturu. To vám pak ukážu. Jednou jsem si koupila černý chlupatý svetr s nápisem Want It All. Ten nápis byl hlavní důvod, proč jsem si ho koupila. Přišlo mi, že mě vystihuje. Podobně jsem uvažovala o názvu téhle performance. Já opravdu chci všechno. Všechno. Až pak v průběhu uvažuji, jestli je to moudré rozhodnutí, jestli to všechno unesu, jestli je to všechno reálný, jestli vůbec dokážu unést tolik lásky. Ta všechna ta radost do mě vejde. Nebo jestli jednou prasknu a budu všude stříkat
víte, takový ty sračky, co se to, když člověk praskne, si to tak představuju. Já ne, že jsem nikoho nedělá prasknout. Ale jak by to asi tak mohlo vypadat, kdybych toho měla v sobě tolik, že bych z toho praskla. A všechno by se to takhle rozprsklo v takových barevných, glitrových proudech. Mohlo by to třeba vypadat jako nějak takhle. A nakonec by to způsobilo potopu. Pomalu budu zaplavovat krajinu. Všechno bude duhový, oblemcaný od glitru, od kači. Trochu mi to připomíná popis ženské ejakulace ve vagina monolozích od Eve Ensler. Postříkejme celý svět. Tomu jenom pomůže. Laughing and fucking. A když jsem tohle psala ve vlaku, tak jsem se hodně smála, tak nevím, jestli se smějete. No, a aby to celý neznělo jenom pozitivně. Au. Strašně, to je hrozně náročná náušnice, je úplně nádherná, ale prostě tady se takhle přikousává na ucho. Je těžká jak prase a prostě, no. Takže aby to neznělo jenom pozitivně. Tak občas cítím limity svého velkého těla. Třeba se zadýchávám, když tancuju. Nebo když jdu do schodů, my bydlíme ve třetím patře, a když jdu do toho třetího patra, tak už je to fakt strašný. Ještě třeba, když u toho telefonu, to už vůbec nezvládám. A pak se mi při některých pohybech zasekne horní břicho a dolní břicho. Horní břicho a dolní břicho, jo. Tak oni se takhle o sebe zaseknou a ještě se třeba zaseknou o stehna nebo o prsa a já už se pak nepředkloním. Tak to je takový zvláštní. Tak nevím, Maja to asi nezná, ale někdo to určitě znáte, jaký to je, když prostě se snažíte cvičit při józe nějakou asánu a teďka vidíte tu vychatlou cvičitelku, jak se tam tak elegantně zamotá. A já prostě vím, že když ty stehna takhle překřížím, tak už se nehnu ani o milimetr. A že nemám, myslím, že asána krávy to byla, to jsem pochopila, že to prostě nemám nikdy v životě šanci udělat. A přemýšlela jsem, jak se to teda dělá, jakože co je na tom to nejdůležitější. No, nebo se mi občas stane, že se třeba nevejdu úplně dobře do nějaký židla, že se tam zaseknu. A teď teda Tamaro Mojzes, doufám, že to nevadí, že to řeknu. Ale Tamara mi nedávno vykládala krásnou historku o tom, jak se jednou zasekla v dětský houpačce. Tak to nás obě hodně pobavilo. A dost jsme se smáli. Já říkala, že to vlastně bylo vtipný, že se smáli úplně všichni. Že se smáli i na tom hřišti dětským, i všichni ti Izraelci, co jí společně dolovali z té houpačky. Tak já jsem se nezasekla v houpačce zatím, ale myslím, že se mi povedlo jednou se zaseknout v nějaký židli. Ale teda to byl součást, jakože pak jsem to opakovala na performance, jo, že jsem si zasekla židli na prdel a chodila jsem s tím. Že mi to přijde jako mimořádně vtipný moment, který prostě hubený lidi vůbec nechápou. Tak. Myslím, že potřebuji ještě trošku jít třpitu. Zabývám mohla říct, kde jsem, když jste mě na začátku uváděli.
že i kurátoruju, tak teď já kurátoru vlastně, dřív jsem kurátorovala relativně často a teď poměrně výjimně. Ale zrovna teď jsem v Liptovském Mikuláši, kde v galerii, jak on se jmenuje, Bohuňa, ale to, jak on se jmenuje jménem, Napl, myslím. A to je teda trapný, že si to nespomenu. Tak tam teďka kurátorujeme výstavu s feministickýma institucema, takže pracujeme na tom, aby jsme přepsali nějakou trošku tu historii na herstory a feministicky trošku přemysleli relativně klasickou instituci. A vypadá to krásně. Ta výstava se jmenuje Nejsem tvůj objekt. Jmenuje se to teda samozřejmě slovensky, ale se tady vůbec nebudu pokoušet parodovat slovenštinu. A kurátorujeme ji společně s umělkyní a mojí láskou kolegyní a vším možným Darinou Alster, která tady má takový elegantní vstup. Tak tady máme místo Dariny. A my tady spolu sdílíme tady tu úžasnou postel, jo. Já vám ji nebudu ukazovat celou, protože tam je plno překvapení, tak abych vás o tom nepřipravila. Takže mám to nějaký nakřivo. A pak tam to s náma kurátorky z Artwall, Zuzana Števková a Lenka Kukurová a Karina Kotová, která působí převážně v ceně Jindřicha Chalupeckého. Takže jsme takový dream team a přijeli jsme jim tady narovnat herstory a instituci jednu konkrétní. Takže kdyby náhodou jste byli někde poblíž, jo, tak zítra máme vernisáž, tak má to smysl přijít. Určitě to bude krásný. Podívejte, od kolika. To si zase bohužel vůbec nejsem schopná zapamatovat. No. Myslím si, že o tom, jaký šperky budu používat, bude rozhodovat to, jak moc je to zamotaný. Jo, tak aby jsme se vrátili na tu jógu, jo. Pamatujete si ten obraz, jak jsem se zasekla o ty břicha? Tak a o ty stehna, a o ty kozy, o všecko. Ještě když dělám nějakou asánu třeba na zádech, tak mi většinou ty kozy spadnou do obličeje a začnu se dusit. Tak to, na to jsem ale už zjistila, že existují takový jako převazovací věci, které takhle dělají a chytějí je, aby mě nezabili. To by byla hrozná škoda. Malé vzdálenosti, které snadno překoná myslí, jsou pro tělo najednou nedostupné. Moje duše není tlustá a zároveň je navždycky. Abych to vysvětlila. Odmala mi moje rodina říkala, že jsem tlustá, tak často a tak vytrvalé, že jsem tomu uvěřila. Takže tahle víra nebyla nijak závislá na realitě. Myslím, že to je docela častý. Určitě to taky znáte někdo, kdo tam jste na té druhé straně. I když jsem třeba až tak tlustá nebyla, i když jsem zrovna dost zhubla, moje duše zůstávala pořád stejně tlustá. To je pruda, co? Jak se hubne na duši? Tak blbě. Ale na druhou stranu, mít velkou měkkou duši se určitě hodí. A na mě asi nic malýho není. To je pravda. I moje srdce je velký. Jako fakt. Prej mám hraniční velikost, ještě kousek, a bylo by to pro mě nebezpečný. Dokonce i moje vagína je velká. Doufám, že na Facebooku se může říkat vagína, ale to je jako termín normální, ne?
Tak já zkusím říkat vagina, nebudu říkat to slovo, které říkám normálně radši. No, nedávno jsem to byla na prohlídce, na preventivce a mám takovou strašně skvělou zábavnou gynekoložku, která mi dělala preventivní vyšetření děložního čípku. A strašně jsme se u toho pobavili, protože říkala, že mám tu vagínu takovou jako hlubokou a měkkou a vrstevnatou a že s ní ten děložní čípek si tam hraje trošku naschovávanou, že se k němu pořád nedostat. A strašně jsme se smáli u toho a jsem říkala, že jí teda bych jí nějak pomohla, ale že nevím moc jak. Tak jsme různě se tam štelovali. A říká, tak já nevím, tak dokážeme to. A říká, ne, to dokážeme. A zvládli jsme vzít ten stěr, našli jsme můj děložní čípek. Pak jsme měli teda podobnou zábavu, když jsme hledali ultrazvukem moje vaječníky a to mi říkala, že se sice vždycky na medicíně učili, že jsou v těch lištách, ale že to je úplná blbost, že tam je jako nikdo nemá ve skutečnosti a že všechny, že máme prostě různě a že v tom břichu vůbec takovým krásným velkým břichu, jako mám já, je plno místa, kde ty vaječníky tak putujou a plavou si tam a něco si tam tak jako dělají, takže je to taková lekce anatomie po každý najít vaječníky. No, ale když jsem si představovala tu svou vagínu, tak mám pocit, že by vlastně mohla být trošku jak to moje břicho. Že by to byl takový jako božský, měkký, teploučký pelíšek s těma vrstvama. Nebo taky prostě nějak prožívám. A určitě i moje paní gynekoložka ji tak prožívala se mnou. A když jsme u té vagíny, tak já se tady vrátím na začátek svých poznámek. Jo. A vrátím se totiž k břichu. To je totiž skvělý téma. Jestli jsem na vás moc radikální, na někoho, což se může stát, tak si můžete zkusit pustit podcast Sádlo od Ridiny Ahmedové, protože je to teda určitě rozhodně skvělá věc. Ohromně ho doporučuji, jsem úplně nadšená, že takový projekt u nás existuje. Je to a náročný, nebo místy, ale mám pocit, že to celý má takový pozitivní náboj a v tom mi to přijde hodně důležitý. A právě Ridina tam v souvislosti s tímhle podcastem, já si to najdu, je tady tak vyvinul ještě projekt Moje tělo je moje, což je taky skvělá iniciativa, kterou doporučuji prozkoumat. A v tom podcastu se sdílí hodně takových těch osobních zkušeností, jako co ženy zažily se svým tělem, jak se k jejich tělu vyjadřovalo a chovalo jejich okolí. A myslím si, že většina z nás fakt zná tady tyhle věci té šikany, třeba té rodiny, která vám napřed vyvařuje a nutí vás všechno sežrat a pak vám říká, že jste tlustý. Tak to třeba taky jsem zažívala vždycky, že ta babička všechno jako navařila, napekla úžasnou buchtu, celý to do mě naládovali, abych to všechno spapala, protože to jídlo je ta láska, že tím se předává ta láska. Takže to musíme jako ocenit. No ale pak mě jako hned zase zjebali, že jsem tlustá a že nemám tolik žrát. No, tak třeba to jsou takové věci, které se sdílí v tom v sádle. Ale já se přiznám, že mě osobně to vlastně nestačí, i když jsem teda šíleně úplně neuvěřitelně vděčná, že to existuje tady tenhle ten podcast a ta iniciativa. Protože já nejenom, že chci, abyste jako chápali a respektovali, že moje tělo je moje a že se s ním budu dělat, co budu chtít a že vy mi do toho nemůžete nějak kecat, ale já teda ještě chci, abyste sledovali, jak to svoje tělo miluju, jak ho obdivuju, jak ho hýčkám, jak ho používám, jak ho vystavuju, jak si s ním hraju, jak vás s ním prostě nějak jako třeba prudím. Jak prostě je, jak na vás útočí třeba i, to se může stát, jo.
Ne, to není ono. Tohle je ono. Tady všude. To je. Protože jak jedna ta žena v tom podcastu Sádlo říká, tak největší punk není mít barevný vlasy, piercingy a kérky, ale největší punk je být tlustá a nestydět se za to. A mít se ráda a ještě to veřejně prezentovat, jo. Tak já teda jsem to všechno, namíchala dohromady a mám všechno, mám i ty barevný vlasy, i ty piercingy tady pod tím čumáčkem, i ty kérky a ještě prostě mám tohle všechno a je to nádhera. Tak doufám, že to oceňujete stejně jako já. A jestli ne, tak prostě to máš problém. Protože já tady mám citát jedný, když jsem se připravovala na tuhle přednášku, na kterou jsem se připravovala strašně zběsile. Někdy bych vám to mohla někomu třeba i říct, jo, co, jak se, ale to spíš tak soukromně, jak se připravuje na přednášky Kača. A je bar, to je krásný, dík baru. Bára Kropáčková píše, že se taky jednou zasekla v bráchové dětské židlice, když jí bylo asi 10 a táhala jí z ní celá rodina. A všichni se smáli a Bára plakala. Ale teď se tomu sněješ, ne? Já myslím, že sdílení takovýchhle historiek jako pomáhá, že si prostě takhle si spolu užijeme ty naše trapasy a vlastně zjistíme, že to je dobrý. No, tak abych se vrátila k tomuto, tak když jsem se připravovala, tak jsem si tady našla 3 knihy, které mi přišly tak nějak podobně na místě. Je tady Meet, jo. All of Me. To je taková, zjistila jsem, že to je sbírka různých textů, které původně vyšly v zinech. A jeden ten zin byl o lásce, jeden byl o vzteku a celý je to hodně těle a je to nádherný. A z téhletý knihy teda právě je tady ta citace od Margaret Garcia, která tam napsala: If you want to be banned from social media, don't show a penis or a vagina or even a nipple. Show a belly. Tak schválně, jo. Ukazujeme, máme jedno a máme ještě druhý. A teď vidíte, jaký má to břicho, ty uši? Tak tohle to břicho má zjevně i osobnost, protože ho ten filtr vyhodnotil jako obličej a přidělil mu tady ty ouška a čumáček. No. A já si fakt myslím, že břicho je hrozný téma. No. Že je to něco, za co se stydí třeba i ty holky, co jsou hubený, protože mají pocit, že břicho neexistuje, že ho nemáme mít, tak já prostě břicha miluju. Mě na tom vlastně fascinuje, že to tělo je užitečný, jakože to moje břicho prošlo jako skvělým procesem, kdy se v něm vyvinulo to dítě a pak se porodilo. Moje břicho je vyhýčkaný, jsem si tady napsala. A když jsem se teda břichem trochu zabývala, protože jsem už jednou dělala, ano, pořád jsme online, žádný band, takže břicho zjevně to asi půjde. Když jsem se zabývala právě tím břichem, tak jsem třeba zjistila, to mě hodně překvapilo, ale konečně mi to pomohlo pochopit třeba některé modlitbičky, že dřív se břichu říkalo život, což je úplně jasný a dává to smysl. Takže plod života tvého je vlastně plod břicha tvého. Kdybyste to nevěděli. A já už mám pocit, že bych se potřebovala trošku víc namalovat. Nevím, co si o tom myslíte vy. Ale... No a když jsme teda u toho make-upu, tak se dostáváme k další knize, kterou velmi doporučuju. Work in it od RuPaula. Může to pro vás znít trošku divně, ale já si myslím, že drag queens jsou hodně o empowermentu a o tělesnosti a o právě o používání úplně jako
jakýkoliv tělesnosti, že jsou prostě o radosti a sdílení jako úplně různých typů těl a toho, co ty těla umí nebo neumí a užívání si trapnosti, což je něco, co mi je pravidelně vyčítaný nebo je to takový jako trochu nepochopený, tak v tom je pro mě RuPaul fakt hrozně, a nejenom RuPaul, obecně fakt jako drag, hodně inspirativní pole. To je super, že tady je to růžovější, než je to ve skutečnosti. Takže i když se mi zdá, že to je docela světlý, tak na tom monitoru to vypadá růžověc. Ale tak já budu číst dál, jo. Tohle všechno jsem já. A je to nádhera. Fascinovaně koukám, jak se to třepe, když se hýbu, jak je moje tělo hebký a měkký a co umí. Tohle tělo nejenže každý den pěkně funguje, taky umí dávat život, to už jsem vám říkala. Vytvořilo, porodilo a dalších 5 let kojilo a živilo dítě. No jo, a teď to nejde vidět, jak jsem si to dala na ten. Já si za chvíli sundám to prasátko, ale ono je tak strašně roztomilé. Takže jestli tohle, to, že ty naše ženské těla umí vyrobit, porodit a pak ještě živit děti, které rostou neustále, tak jestli to není zázrak, tak si myslím, že už nic jiného. Superschopnosti mýho těla mě uvádí v úžas každý den. To je úplně pravda. Když koukám na svého syna a vzpomínám, jaké to bylo nosit srdcem, jak se pak z břicha přesunul na břicho a rostl a rostl. Au, teď jsem si to dala do boku. Nemůžu na své krásné velké měkké břicho koukat jinak než na jako zázračné. Protože co tohle umí, že jo? Prostě ta děloha umí neuvěřitelné věci. Jo, tady pak mám že břichu se dřív říkalo život. A my teď břicho nesnášíme, schováváme a stahujeme. Takže opakuju, moje břicho je vyhýčkaný. Když mi hrozí, že si moje tělo vezmete, přivlastníte si ho, beru si ho aktivně zpět. To bych mohla mluvit o jedný performance, ale dneska se mi to se moc nehodí, takže to vám třeba taky někdy řeknu, se mě na to zeptejte. Teď tady mám jedno téma, který teda si myslím, že si schovám na později. Ale kolik máme vlastně času? Jo, máme dost času ještě. Já vám sundám to prasátko, ať trošku vidíte. Pardon. Bav. No, tak jsem se překlikla trošku. No, možná bych vám mohla ukazovat tu postel, ale to pak zase nevidíte na mě, to je škoda. Další téma, když jsme u toho břicha, tak je to úplně na místě se k tomuhle dostat, je stud. To je fakt něco, co mě strašně zajímá. Podle toho se pozná pro mě, nebo podle toho já poznám, jestli má nějaká performance třeba smysl. A hodně mě baví pokoušet nějaký hranice svýho studu.
asi, kdo trošku víte, co dělám, tak chápete, že mám ty hranice studu jinde, než třeba jiný lidi. Ale já se taky něco stydím. A ráda vlastně testuju to, co se stydím. Jo. Takže já se třeba stydím, a to se vždycky všichni strašně smějou, já se stydím zpívat. Protože neumím zpívat a protože mě vždycky rodina mě nějak jako, no možná ne rodina, tady zrovna bych tě asi neměla vinit, no, ale všichni mi nějak jako vždycky říkali, že neumím zpívat a já jsem asi moc neumím. No ale prostě jsem to nějak nikdy moc netrénovala, tak o to to bylo potom vždycky horší. A takže já jako mám nějaký ten stud, ale mám ho třeba jinde než jiný lidi. Takže to není pravda, že se nestydím, jo. Ale pořád slyším. Ona se nestydí. Ta Kača se nestydí. Fuj, jak to, že se nestydí? To je taková nestyda. No, není. Ale za ty důležitý věci se teda nestydím. Jako, že bych se měla třeba stydět za svý tělo, to mi přijde úplně debilní. Za to se fakt stydět nebudu. Já se budu třeba stydět za nějaké věci, co nefungují. Jako třeba to zpívání, jo? To moc nefunguje. A je to určitě prostor k nějakým, jako k něčemu takovému vymazlování. Což to tělo taky, ale jinak. Ale za něco, co je funguje a je skvělý, tak za to se teda fakt stydět nebudu. To mi vůbec nedává smysl. Takže za svý krásný nahý tělo se Kača fakt nestydí. A úplně bych vám doporučila se taky nestydět. Je to fakt příjemný. Jo, že? Myslím, že si ušetříte hromadu práce. Tak doufám, že se taky nestydíte. Třeba jako Bára Kropáčková se nestydí za to, že se zasekla v židličce. Nebo Tamara Mojzes, že se zasekla v houpačce. Tak prostě ne, fakt se nemusíte stydět za to, že třeba máte břicho, protože všichni lidi mají břicho. No. A to jsme se ještě vůbec nedostali ke stopám. Jo, stopám. Stopy života na těle, to je další moje oblíbené téma, protože to je taky něco, za co se lidi hrozně často stydí. To jsou ty převisy třeba. Jako, nevím, když skály mají převisy, tak to nikoho nešokuje. A když lidi mají převisy, tak se jim to zdá, tak se nám to zdá nějaký divný. Jo. Já myslím, že všichni můžou mít převisy. A že je to třeba sranda, ne? Že se pod ty převisy schovávat. Že já třeba pod prsa si můžu schovat plno věcí, kdybych potřebovala. A určitě tam zůstanou. Třeba pod prsence nosím často nějaký drobáky, telefon, klíče, něco důležitého, co prostě potřebuji nestratit. Bankovky občas. Když třeba jsem se bála, že převážím příliš mnoho peněz někde, tak podprsenka bylo nejlepší místo, kam si to dát. Jo? Že sice to pak vytáhnu trochu opocený, ale vydrží to tam. Nebo zatím mě nikdy nešacovali nikde tolik, aby to tam nevydrželo. Je pravda, že v době, kdy jsem ještě pila, tak hrozilo, že to tam nevydrží, ale to už roky nepiju, takže teď už si myslím, že je to v pohodě. Ještě škoda, že nemám nalepovací řasy dneska, to mě teda mrzí. Pardon, to se nějak na mě nenapadlo. To si vzala jenom ty nalepovací kamínky. Nejzásadnější stopa, co mám, ano, teď přichází čas. O tomhle já hrozně ráda mluvím. Nejzásadnější stopa, co mám, je tahle ta veliká krásná jizva. Doufám, že ji dobře vidíte. Ještě vám možná na ní posvítím telefonem. A tím máte úplně... Ne, no, to je moc dobře. Tak ne, to byl blbý nápad. Tak tady, jo, takhle tady začíná a tady takhle vede. A vede až sem, takhle sem. A až sem. A ještě jsou tady takový malinký zvičky od těch, od drenu. Tak tady tahle ta velká krásná jizva
je z toho, když jsem měla prsní emboli. Myslím, že tady tu většina lidí, co se se mnou baví častěji, tak tu historku znáte moc dobře, protože já ji ráno vykládám, jak jsem letěla vrtulníkem, jak jsem málem umřela a zároveň teda jsem byla u toho úplně zábavně pitomá, protože mi nějak úplně vypl mozek, takže já jsem vůbec nechápala, proč bych měla letět tím vrtulníkem. Jakože ne vypl mozek, že by mi přestal fungovat, pardon, jestli jste vás to stresli, ne, jenom, že jsem vlastně byla úplně blbá, že asi moje tělo se rozhodlo, že mi to nemůže, jako vysvětlit, že bude lepší, když si nebudu uvědomovat, co mi je a budu v klidu. Takže jsem byla v klidu, byla jsem jako taková ta prototyp blbé blondýny, jako stereotyp, tak Kača se pořád smála a byla v pohodě a vůbec nechápala, proč jako musím letět vrtulníkem. Jakože jsem si říkala, dobrý, já jsem ještě nikdy neletěla vrtulníkem, to bylo určitě sranda, ale myslíte, že je to fakt potřeba? No a stalo se to, že jsem měla z té ta plicní embolie, tak to je, ježiš, teď bych něco jak takový ty beauty youtuberky měla říct, že všechny ty produkty, co používám, pak jako na linku dolů, jo, ale to teda neudělám. Ještě nikdy se nedělá z beauty video, tak pardon. No prostě, jak jsem teda, abych to zase nezakecala. Plicní embolie. Pravděpodobně jsem tam měla z hormonální antikoncepce, ale nikdo mi to nepotvrdil. To tak ti doktoři moc nechtějí říkat, že jo. A měla jsem jako docela masivně ty sraženiny všude možně. A nakonec jsem je měla jednu z nich v atypické výduti mezi chlopněmi v srdci. Takže jsem se proletěla tím vrtulníkem, protože kdyby se ta sraženina z té výduti nějak urvala, tak mě prostě ucpe srdce. A to by bylo takhle jako asi rychlý, jo. Takže, docela jsem mi povedla. Jo, docela dobrý. No, takže jsem, takhle jsem získala svoji nejkrásnější, největší jizvu. A já obecně teda jizvy miluju a mám s nima strašný vztah se všema. Takže takovýhle jako dramatický veliký jizvy mám i na jiných lidech hrozně ráda, jo, že se mi hodně líbí, jak to vypadá a ty příběhy, jako kde se tam ty jizvy vzaly, co to je, proč tam jsou, tak to mě hodně zajímá. Vůbec to mám s tím životem takový zajímavý, jakože že mám takový jako vlastně blízko, několikrát v životě jsem měla docela blízko k smrti. A tady tohle bylo takový jako nejzřejmější, ale když mi bylo, a teď nevím, jestli 15 nebo 16, tak jsem se pokusila o sebevraždu. To jsem spolikala všechny prášky, co jsme doma měli v lékárničce, jenom jsem nebyla úplně strategická a prostě jsem je zapíjela vodou, možná kdybych je zapíjela alkoholem, tak to jako je nějak užitečnější. A doteď teda nemůžu zapomenout na to, jak i s jakou chutí mě pumpovali žaludek ty sestřičky, což úplně chápu, protože si říkali, jako, že jsem fakt blbá. Což asi jsem nějak trochu byla, no, ale ono to bylo prostě důležitý. Já si myslím, že jsem to prostě potřebovala zažít. Jsem moc ráda, že to dopadlo, jak to dopadlo, že jsem to jako zvládla bez nějaké úhony, ale zároveň to asi bylo docela důležitý pro mě nějak v tu chvíli. A moje maminka si tehdy myslela, že páchám sebevraždu kvůli nějakému týpkovi, což vůbec nebyla pravda. Já jsem normálně, jenom jsem se cítila strašně nesvobodná a nešťastná. Tak jsem, no. A vlastně to začalo ještě dřív, tady ty moje kontakty se smrtí, kdy moje máti, když jako byla jsem neplánované dítě, které
počala ještě při studiu vysoké školy a nebyla si tehdy jistá, jestli mě teda chce, což chápu, jo. Tady to všechno říkám ne proto, že bych jí to nějak zazlívala. Možná byly doby, kdy jsem jí to zazlívala, ale co mám vlastní dítě, tak už dávno ne. Že už tomu celkem rozumím, že to jsou jako těžký rozhodnutí. Takže ona tehdy šla na tu potratovou komisi, na kterou se v té době muselo chodit a oni ji i povolili, aby na ten potrat šla. A ona se pak nakonec rozhodla, že nejde. Takže jsem se narodila. Tak si myslím, že jsem tady asi nějak potřeba, když už se to tolikrát málem posralo a vždycky to dopadlo dobře. Že to dává nějak všechno smysl. No, možná bych vám mohla říct taky něco zábavnějšího, ne? Já tady mám ještě tolik poznámek. Tak já zkusím chvilku číst, aby se někam dostaneme. Prosím vám. Tady si k tomu vezmu na pomoc další ještě jednu kaču a budeme to číst společně. Jo, o té operaci, jak jsem říkala o tom srdci, jo, tak o tom uvažuji tak, že mě, že si představuji, že mě rozsekali jak kuře nůžkama a jak mě otevřeli, tak mi kozy spadly do podpaždí. A na pooperačním jsme potom všechny měli svoje podepsané nafukovací balóny, aby jsme s nima tlumili otřesy na hrudníku při kašli nebo smíchu, protože to brutálně bolelo. To jsme dělali takhle. To jsme měli nafukovací balón, který jsme si takhle tiskli na, ten, na tu hrudní kost. Takže já tady mám několik drátěných kliček v hrudní kosti. A z toho jsme, jsme to takhle jako tlumili. A... No a když jsem mluvila o tom, o té smrti, teda ono to vypadá, že vám tady dá, hrozně teď nakládám, jo, ale mně nějak smrt přijde, že to je prostě, že to všechno souvisí. Že to je blízko, jakože to nevnímám negativně. Předtím, než jsem měla lva, jsem prožila zamklé těhotenství. Nakonec jsem šla do nemocnice na kiretáž a to celé byl jeden z nejnáročnějších a nejbolestnějších zážitků. Snad už z toho budu každým dnem venku. Když se kamarádíte se životem i se smrtí, nemůžete nebýt veselí. Zdroje mýho optimismu jsou fakt hluboký, základní. Podobně jako feminismus. Je pro mě základní bytostnou pozicí, z které vychází moje cítění a myšlení. Mám ho v srdci, v těle, v kůži. Občas se mě něco natolik dotkne, že si to musím otisknout do mé kůže. Je to podobně důležitý a krásný jako jizvy, strie a další stopy, co mi přinesl sám život. Podpora toho života přináší blesky. Víte, který je tyhle blesky? Blesky, které se potkávají se strémy a zdobí mé krásné velké břicho. Nebo tahle země milenka, to je zase jiná kérka, to je tahle kérka. To je taková země z vagínu. Láska pro naši planetu. Země je moje milenka, tak se jmenovala naše výstavě, co dělali z ateliéru nových médií a vychází to z takové sex ekologického konceptu, že o naši zemi budeme pečovat líp, když k ní budeme přistupovat jako k milence a ne jako k matce, že prostě od matky čekáme, že se o nás postará, ale milenky si chceme hýčkat a chceme, aby jim bylo dobře a opečováváme si je, tak proto je to takhle. A nám to přišlo dost dobrý s Darinou a s dětskama z našeho ateliéru. Jaké jsou stopy života, které mám pod kontrolou, ale miluju je úplně stejně jako ty stopy, kterou nemám. Jsem tady ještě někde měla nějaký moment, který jsem úplně přeskočila. A musím ho najít, protože mi přišlo důležitý vám ho přečíst, ale nechtěla jsem ho číst úplně na začátku.
Jo. No ale pak budu muset vymyslet nějaký konec lepší než tenhle. No ono to takhle bylo. Já jsem prostě seděla ve vlaku asi 3 hodiny a psala jsem si poznámky. A nějak to tak jelo a mělo to takovou flow, že se ty témata různě doplňovaly a vraceli sem a tam. Některý jsou prostě těžký, no. Ale o to je důležitější se o nich bavit. Zkušenosti se sexuálním násilím mi dnes dodávají sílu. Nedávno se mi Darně vyprávěla a překvapilo mě, jak jsem se přitom cítila. Nebyl tam stud, jen trocha bolesti, ale hlavně velká síla. Já nejsem ta bolest a násilí, jsem víc. Prošla jsem tím a mám moc. Jsem mnohem silnější než oni. Prošla jsem tím bojem vítězně. Větší bolest mi působí zkušenost se samovolným potratem. A tedy ty zkušenosti se sexuálním násilím mě ničím nedefinují. Já už jsem se někdy v pubertě rozhodla, že se chci definovat sama. A vlastně hned potom jsem začala psát o všítý lásce, jo, jestli se to dá vydržet. A o tom už jsem vám říkala. Jenom tady byla jedna taková větička, kterou jsem nečetla a asi ji nepřečtu ani teď. Tu si normálně nechám pro sebe. To bude prostě tajemství. Protože taky na sebe nemusím vykecat úplně všechno, ne? Nebo aspoň ne vždycky. To já mám trošku tendence na sebe vykecat všechno a pak se vždycky divím, co všechno všichni ví. Hrozně jsem si přála pro vás tady sdružené si nachystat takovej malý jako výbuch, aby jsme to spolu oslavili ten konec. A myslela jsem si, že to doma i mám. A pak jsem zjistila, že ne, že mám jenom dýmovnice, že mám jenom asi 20 dýmovnic a ne žádný jako takový ty konfety v něčem. No a ještě jsem vám ukázala jednu knížku, co jsem si nachystala, jo. Happy Fat od Sofie Hagen. To rozhodně doporučuji, je to hodně krásná kniha, která taková fakt empowering. A ještě jsem ji vůbec nedočetla, ale je to prostě hrozně pěkný si ty věci, které vlastně prožívám a kterýma se zabývám sama, tak si je dostávat i do nějakých formátů a nějakým jako rozumět a mít je třeba i podpořený nějakýma konkrétníma teoriema. Holky, už se tam tak krásně chystají, já na ně koukám. Hele, tak teď vám možná ale můžu trošku ukázat, kde jsme to vlastně byli. Jo. My jsme v takovém zábavném penzionu v Liptovské Mikuláši. Teď se mi tady lepí počítač. Nakonec jsem se moc nezvládla převlíkat, tak jsem se alespoň nazdobila. Jo, tady jsou takhle nachystané různé věci. Tady je moje druhá kača, s tou asi teďka budeme společně oslavovat, že jste tak krásně zvládli feministickou konferenci. A já mám pocit, že bych měla mít ještě jako taková matka fura na závěr nějakou message, jo. Ale to trošku vždycky zní, jak takový to vyber si jednu písničku na pohřeb. To jsme teď tady řešili a já jsem si říkala jednu, to vůbec nejde. To prostě. Pohřeb bude prostě party. Takže normálně bych fakt už asi přivzvala dívky ze sdružen, dívky a chlapce, všechny, co jsou tam někde přítomní.
aby jsme společně oslavili ten závěr a žádnou message na závěr vám já říkat nebudu, to vám řeknou oni, protože oni nad tím vším hrozně přemýšlejí, což já taky, ale úplně jiným způsobem. A těch messagí jsme tady dneska měli dost, tak když tak si je, jestli jste je nechytli, tak si to puste ještě jednou. A holky, už vás moc ráda tady uvítáme s Kačou a Kačou. Kači, Kači. No tak dostali jsme nelahkou úlohu, to teda uzavřet nějakou zatvárajícou message, tak já bych to nechala tak vyšumět. Tak jakože to trošku a možno naozaj. Já si myslím, že každý si tu message najde, všetky videa aj Kačine si můžete pozrieť znova, a čož odporúčam, lebo sa to nedá všetko možno niekedy prebrať naraz. A my sme si hovorili, že možno vás trošku zapojíme, pokiaľ budete chceť. A teraz sa vlastne opýtam, najprv vám to poviem do pléna, čo môžete písať do pléna, keby nejaké bolo, čo môžete písať vlastne do komentárov, aké témy ďalšie by ste chceli budúci rok na feministickej konferencii. Ale my, než sa k tomu dostaneme a začneme to rozoberať, tak sa možno trošku pobavíme skôr o tom, ako to prebiehalo. Tak jak to probíhalo? To vlastně nikdo nevě, lebo nikdo nebyl při všetkom, to je jako, a vlastně vy jste byl asi s Martinem při všetkom, ne? Ano. A jo, a taky Aneška, pardon, já jsem tu totiž to, ne, já jsem tu taky, já jsem tu nebyla některé dny, takže já potom nevím, kdo tu bol, ale mám to odmoderovat ten záver. Jo, ale Aneška byla tiež při všetkom, prostě združený byli při všetkom a to nějak sledovali. Možno jako Martin konečně si vydýchne, až toto skončí, protože zariaduje všetky technické věci, ale to poďakovanie potom nechám asi na Maju. Ale Maja, tak jako ty, tak ty si byla teda při všetkom, si před kamerou, tak zkus tak nějak zhodnotit, jak to prebiehalo. Jsem strašně ráda, že nevypadl internet. Tady se děje něco vtipného. Já si myslím, že oni nás pozerají na tej telke a na to se smejí, že čo vidí v tej telke. My tu máme telku, ale nemůžeme vám to ukázat, protože je iba kamera na webe a keby jsme tu strašně veľa káblov, takže keby jsme to otočili, aby jsme vám všetkých ukázali, tak by ale my vám můžeme potom dodat nějaké informace z backstageu. Ano. Nemůžou přijít za váma, že by se ukázali? Jestli jakože můžu, keď chceme. Mi se strašně stydí, ale je to zbytečné. Pojďte. Jo, teraz uvidíte, kolik je to skutečnosti lidí. Čau Martina, čau Neptun, čau Neško. Tak ano, takže já se snažím, aha počkej, to mají, nevím, jak to probíhalo, já jenom vím, kdo přišel pozdě a kdo ne. Tak to nabonzuj, Martina. Jo, dobré, to si necháme. Takže tuto vždycky oveľa viac ľudí, než sa zdá. Aha. Za tou kamerou. Tak čo, ako to, skúste to nejak zhodnotiť jedným slovom možno. Každý si môže vybrať, ale každá svoje. Maja na tým medituje, vidím, že... Já bych jenom chtěla říct slovo internet, že byl v pohodě, Wi-Fi, byl v pohodě, to bylo taková jako nejdůležitější věc a proto to fungovalo, takže díky Wi-Fi, že jsi tady byla. Že jsi se nerozhodla odejít v nějaké nejhorší části. Takže děkujeme paní Wi-Fi. Máte nějaké další slova, které vás napadají? Pardon. Já jsem chtěla tleskat a luskat a vypnu si zvuk a povídejte. No pojde. Počkej, taky máme otázky pro tebe. Jo, ale já si myslím, že Kača se chtěla jakože odpojit teraz, že aby mohla luskat a potom se zase připojí zvukovo. Aj. Jo. Já to myslím, že to je také trošku nefér, že sa vždycky opýtam nějakou otázku a ty ľudia na to někdy nejsou připravení, ale zase zároveň, keby som sa nepýtala žádné otázky, tak máte nějakou něčeho znovu? Asi mám takový jako slovo jako v pohodě, že to bylo v pohodě. Jako Martin vyčerpáním padá na hubu, takže takže to.
Já chci říct slovo podpora, protože jsme tady měli Martina, který dělal podporu, já jsem dělala podporu tu jídlovou. Ano, a Aneška může za to, že jsme taky dobré náhodě. Dělali podporu na komentářích, diváci a divačky nás podporovali a hosti a hostky prostě tam byli a prostě celý to jakože fungovalo. Mm-hmm. Počkejte, já to mám tady nachystané všichni lidé, které musím přečíst a taky poděkovat. Naznačujeme estetické. Máte ještě něco, co vás napadá? Nemusíte. Mňa jinak napadá také, že také jako, nevím, taky jako, že to bylo podle mě tak plodnost, že to bylo také plodné. Že mě to přišlo, že na to, že to bylo prostě online, tak to bylo hodně plodné. Prostě, že jako ty diskusie byly zaujímavé, hosti a hostky byly zaujímavé, lidi se ptali taky prostě, my jsme se tu o tom bavili a že mám pocit, že už v zákulisí vznikly nějaké jakože další plodné nápady ano, na další plodnost. Ano, prostě, ano, takže ano. Někteří lidé, co nás sledují, tak nám už psali, že by taky něco chtěli realizovat s námi, což nás potěšilo strašně moc. A nevím, možná vy, kdo se díváte na ten stream, taky nám můžete poslat do komentářů nějaké slovo nebo větu, jak jste to vnímali vy. Background se nám to pobalí trusy preč. Do komentářů ty. Jo, hodně, klepejte do komentářů. Jo. A môžu sa teraz možno Kači aj spýtať, keby chcela, že jak ona hodnotí napríklad svoju účasť na konferencii. Jak si to líbí? Lebo ja vždycky rozmýšľam nad tým, že to je fakt jako ťažké v týchto performance veciach, že vlastne nevidíš tých ľudí, že není to živé publikum, alebo, ale jako vlastne ty si mi prišla strašne v pohode, proste, jak by tam bolo to živé publikum, že to tak... No tak ja som tam, hele, ja som hrozne vděčná, že som tam měla vás, že jsem vás viděla, i když se přiznám, že jsem vás vlastně nestihla moc soustředit. Jo. Mm-hmm. A mě hrozně mrzí, že jsem nestihla v podstatě skoro žádný program konference a tím víc jsem ráda, že je nahranej a počká tam na mě a já si ho pustím, až nebudu jednou rukou instalovat a další rukou prostě psát nějaký posudky a věci, protože teď je prostě náročný období. No. Takže vlastně, myslím, že nějaká ta výhoda vlastně tady z toho online formátu plyne. Že můžou přijít i lidi, kteří by jinak přijít nemohli, lidi třeba, kteří jsou nemocní, nebo to mají daleko, nebo mají nějaký jiný jako důvody, pečují o někoho. A že se na to můžeme podívat vlastně kdykoliv, nejenom nutně v ten čas, kdy to běželo. To bylo, a ono, ty zhlédnutí jsou fakt stovky. V některých případech až tisíce, takže fakt jako hodně lidí na to kouká. To je podle mě fakt jakože příjemné překvapení, že vlastně tolko lidí a zpětně si to prostě pozře. To je podle mě super. A jinak já musím říct, že mě si Kaťa strašně inšpirovala na moje další pracovné koly, lebo já jsem vůbec nevěděla, že Zoom umožňuje takéto nějaké filtre různé, které si použila, takže já si myslím, že to velmi obohatí můj pracovní život a moje kolegyně se mají na co těšit. To mě těší. Já myslím, že ty prasátka, různý zvířátka, to je prostě tolik zábavy. No, mně se strašně líbí, jak ta druhá Kača teďka má tu ten filter na sobě, jak se to mění. A ono tak preskakuje, no? Ano, ano, ano. Je to skvělé. Tak já teraz možno by som dala Maji, lebo už tu z nás tá vďačnosť tak pomaly prišťala zo všetkých, tak ja dám teraz Maji zase prístor, aby všetkým poďakovala, pretože ona tu má celý zoznam ľudí, ktorým by sa chcela poďakovať, že? Áno, ja by chtěla poděkovat v první řadě všem vám, kdo ste se dívali na konferenci a že ste nás celou dobu podporovali, že prostě, když jsme přesunuli tu konferenci do online, tak stále ste nám psali, lajkovali naše příspěvky, sdíleli, to je takové jako jediný způsob, jak podporovat někoho asi online, ale i tak nám to jako strašně pomohlo, abychom prostě udrželi to nadšení, ten elán a tak dále, takže moc krát děkuji všem a že vás prostě to zajímá.
A pak bych chtěla poděkovat všem hostkám a hostům, protože taky nebylo ani pro ně prostě nejsnadnější věc na světě přesunout své přednášky a workshopy, na kterých makali do online. Takže bych chtěla poděkovat prostě každé a každému hostu a hostce. Takže máme tady Lucii Jarkovskou, pak Kristinu Čajkovičovou, Apolinu Rychlikovou, Evu Klíčovou, Ester Kováč, a pak tam byly Patrik a Kuba z pořadu Kidy. Z pořadu. Podcastu, jo, podcast Kidy. A z podcastu Východní ďábla tady byly Terezia a Zuzana. Diana Young, thanks so much for being with us. Darina Alster, Mina Baginova, Kristina Pešáková, Jan Majíček, Sara Činčurová, která je někde na lodi, CI, snad někdy to uvidí, Jan Škrob, Ivana Recmanová, Hana Šila, Grigarová, Dorian Klimáček, Tereza Silon, Zagami Jericho, která nám natočila koncert, Alex, Teo a Ezra z kolektivu Taky Trans, Magdalena Šípka a Kača Olivová. Počkej, doufám, ten nejdůležitější část. Okay. Děkuji Katarině. Katarina, která byla naše moderátorka a odmoderovala nejvíc přednášek, rekordní počet asi. Takže moc krát děkuji a taky děkuji dalším moderátorům, to byla Nika Mazaníková, která nejenom že moderovala a taky se účastnila i jedné diskuze, skvěle, a Jakub Strouhal, kterého jsem už zmínila a moderoval taky včera panelovou diskuzi. Taky děkuji nadaci Rose Luxemburgové, Daniele Kurkové, která je nejlepší projektová manažerka. Má hodně trpělivosti pro nás, takže je to super. A Jan Majíček taky, výborný projektový manažer, který taky tady přednášel. A paní ředitelka Joana Gvězdecká, která se nám přidala první den. Takže to je asi všechno. Tak tejskáme. A já bych se veně všetkých týchto, který vymenovala Maja a které vymenovala Maja a všetkých tých, kteří nás pozerají, poďakovala združenám, protože myslím si, že to bylo fakt super, že to je jakože velký úspěch, že jste dokázali tu konferenci přenést do online, napriek všetkým tým prostě novým výzvám, aby som použila taký newspeak, ktorým to čelí, a že vlastně mne príde, že na to, že to bolo v online, ten program bol neskutočne bohatý, neskutočne zaujímavý a taký ako aj hrozne príjemný. Takéto, viete, to teplo na srdíčku. takže za to sa vám ďakujem. Ďakujem Maji, Martinovi, Aneše, Neptune, Jane a všetkým. Ještě Verča, ještě tady není. Mm-hmm. A je ještě naše členka Marwa, která taky tady není, ale je důležitá pro nás. Jo. Takže ďakujem moc družnám. Ja si myslím, že to bolo fakt jako heroický výkon, že ste jako, ktorý ste uskutočnili jako kolektív, čo mi príde. A společně, všichni s vámi, takže tak. No, že toto je vlastne spoločné dielo hrozne veľa ľudí, že možno aj preto to má taký hrejivý pocit na srdiečku, celá tá konferencia pre mňa, pretože strašne veľa ľudí z rôznych miest, pozícií, stavov, proste sa vlastne ako zapojilo do tej konferencie a tým, že je to online, tak ešte ďalších viac ľudí sa zapojilo do toho ako pozerania, zdieľania, rozprávania, rozmýšľania, uvažovania. Takže je to moc, moc krásne. No. A čo vás čaká do budúcna? Združení určite chystajú nejakú? My teďka chystáme jednu akciu už jednu dobu s kolektivem Klára kolektiv. To je takový jako taký feministický kolektiv a jsou tam členky, které
bydli v Brně, Praze, tak různě. A jsou to členky spíš jako takové internacionální komunitě v Česku, ale i samozřejmě jako lidi, kteří v Česku bydli celý život. No a s nimi organizujeme takovou akci, kterou jako asi zveřejníme za týden, a podařilo se nám sehnat jednu velmi vlivnou a důležitou polskou feministickou aktivistku, neřeknu kdo, ale bude tam. A taky tam bude jedna aktivistka z Argentiny a budeme se bavit o tom, co společného Polsko a Argentina mají, takže... To je strašně super, protože jak jsem moderovala vlastně tu jinou prednášku o tom feminismu v Južnej Amerike, tak mi to přišlo hrozně zaujímavé. Já jsem se toho otázku úplně neopýtala, protože bylo kopec dalších otázok, tak jsem uprednostnila ty ostatné. Ale strašně ma napadá, že já vždycky, keď se bavím například o politike s lidmi z Južnej Ameriky, jako z Latin America, keď to nějak rozšíříme, a bavíme se třeba z nějaké politické situaci a tak dále, o prostě korupci hlavně, tak mám pocit, že máme strašně veľa společného, že mám s nimi vlastně v některých oblastiach, keď sa rozprávame viac spoločného, než keď sa rozprávam s niekým z Nemecka, pre ktorých isté proste naše východoeurópske praktiky a reálie sú úplne jako neuchopiteľné. Pritom sú jako byť tesne vedľa. Takže mňa aj tá otázka vlastne napadla, že čo je tam spoločné v tom ako juhoamerickom priestore. V tom. Takže jako my si tu všetci čítame myšlienky asi. Takže sa na to moc krásne. Teším. Strašne sa teším. Ano, takže jo, to môžete očekávať. A taky ešte veľmi dôležitá vec. Můžete se taky těšit i na něco jako sborník nebo brožurka, co vydáme teďka po feministické konferenci, takže tam budou zase další zajímavé materiály, zase další věci, co si budete moct číst celé léto třeba, bude tak možná v červnu nebo červenci, takže takové letní čtení angažované a nelehké, ale zábavné možná i taky. Takže jo. Super. A chystáte ještě aj zase budoucí rok cenu Františky Plaminkové, že? Ano. Ano. Je to tak. Ale Maja, já si všimám, že je velmi tajnoskárska, že prostě jako něco tam hodí, ale zároveň něco tak jako nepověr. Já to řeknu. No, cena Františky Plaminkové, my jsme vždycky udělali cenu Františky Plaminkové, když byla jako feministická konference, ale teďka feministická konference na jaře, takže cena Františky Plaminkové bude asi zase na podzim a možná se něco radikálního změní s cenou Františky Plaminkové, co? Nevíme. Sledujte, Združený Facebook, bude tam překvapení, slibujeme, takže... No, vidno, že Maja tu má pod na starosti sociální sítě. Že jako neřeknu nic. Dropping hints. Ne, to jsou, ale já jsem rozmýšlela, teda další feministická konferencia bude budoucí jar, teda, že jste to, alebo nad tím jste ještě nerozmýšlela? Nevíme. To, my jsme rádi, že jsme zrealizovali tuto feministickou konferenci. A teď uvidíme, jestli něco bude tento rok na podzim, nebo až ten příští rok. Uvidíme, ale snad ano. Mm-hmm. Něco určitě bude na podzim. Nějaká akce. Tak se možná uvidíme i živě nebo online. Sledujte náš Facebook a dozvíte se. Mm-hmm. Super. A teda, keď se bavíme o té budoucí feministické konferenci, máte už na mysli nějakou tému, alebo ještě nad tím rozmýšláte, čo? Já si myslím, že to je perfektní otázka pro publikum, mm-hmm. pro naše diváctvo. Mě by strašně zajímalo, co by zajímalo vás, protože já mám vždycky nějaký téma, tam mě zajímá víceméně všechno. Ale já si myslím, že tam je neskutečné množství těch témat, ale taky nás zajímá, co nejvíc zarezonuje s vámi, tak jako feministická konference vždycky byla jako akce komunity pro komunitu, takže by bylo super, kdybychom se jí jako pobavili o tom. Co by tebe zajímalo, Kačo? Jo, no. Nebo koho bys chtěla vidět na konferenci? Ty jo, teď jsem mám pocit, že jsem měla být strašně připravená. Ne. Hele, mě jako tak dlouhodobě mě zajímá to rodičovství, mm-hmm. tak to jsou témata a pak v současnosti dost řešíme maskulinitu. Tak to je jako téma, který mě hodně zajímá a mrzí mě teda upřímně, že jsem musela instalovat a nestihla workshop Honzy Škroba, na který jsem věřila, že přijdu, ale nějak se nám tady
zjistili jsme, že jsme megalomanky a že prostě jsme měli náročnou instalaci. Tak to jsou třeba věci, co mě zajímají. Vím, koho bych chtěla vidět. Třeba bych si hrozně přála tady mít umělkyni, americkou umělkyni Annie Sprinkle, která prostě je sex ekoložka a třeba by se s ní dalo nějak zkamarádit, jako aspoň na dálku. Tak to by mě osobně přišlo super. A tak dneska víme, teraz právě jsme získali, združení získali tuto expertízu onlineovou. takže vlastně se ukazuje, že aj tak se dají věci robiť. Mm-hmm. Takže si to Maja zapíše. Jo. Annie Sprinkle, já ti to klidně napíšu potom. Annie Sprinkle, jo. Ok, jo. Super, dobře, to je zajímavé. Mm-hmm. Diváčka, čistě náhodná anonymná diváčka, kterou vůbec nikto tu na nepozná, nám píše, že by ju zaujímal feminismus v době klimatické změny. Tak to je tiež tak jako zaujímavé. A vlastně jak aj Magdalena Šipka hovorila o tom ekofeminizme, vlastně do toho může, že ta téma nemusí být buď jedna od druhá. Například Kača, jak spomínala ty maskulinity, tak to může jít hezky s tými prostě, s tou klimatickou zmenou a s tými ekootázkami a ekofeminizmami a tak. Že to vlastně tak nějak může fungovat. Mm-hmm. Určitě, já si myslím, že těch témat je více, ale i když my máme nějaké téma, které je hlavně téma konference, vždycky se tam nějaké témata můžou dát, jako který jdou mimo proud, nemusí vždycky všechno jako ladit do toho tématu jako striktně. Jo, ale spíš si myslím, že jako keby, že napríklad tie maskulinity sú tá, že vlastne aj maskulinity, mm-hmm. aj klimatická zmena, alebo proste, jak to nazveme, klimatická tragédia, tak proste všetko sú to, ktoré prechádzajú všetkým. Takže keď budeš mať konferenciu o maskulinitách, tak tam môžeš hovoriť aj o klimatickej zmene, a keď budeš mať o klimatickej zmene, tiež môžeš hovoriť. Vlastne o tom bola celá táto konferencia o intersexualite. Mm-hmm. Že vlastne ako keby je nekonečné množstvo bodov a ty body, ani ne, bod je blbé slovo, lebo bod prostě je na jednom místě, na jednom bodě, ale je to skoro tak jako neustále hýbanie sa, tak jako vlnenie, rozpínanie, že ty věci se jako strašně mění od situací k situaci. Jo, že... souhlasím. Ďakujem. A co by tebe zajímalo? Já nevím, já jsem nad tím rozmýšlela, protože jsem věděla, že o tom se budeme bavit a napriek tomu, že jsem to věděla, tak úplně nemám vybrat nějaké téma. Já jsem si vybrala, že vlastně zábavné bylo to nějak jako zobrať, že teraz byla ta otázka intersekcionality, že jsem se na to pozrela, že jaké různé aspekty to má a že možno by se dal nějaký z těch aspektů vybrať a vlastně do těch jako na té budoucí konferenci zase jít do hloubky nějakého jedného toho tématu. Mě by zajímaly například jako, ale to je, já jsem asi trošku, to je tiež to, čo mňa zaujíma, tak mňa by zaujímala proste tá trieda, no, hodne, že mm-hmm. trieda, feminizmu, sociálne nerovnosti by ma bavili, no ne, že by ma bavili, že super, skôr ne super, ale že by ma to zaujímalo, tá nerovnosť, tá sociálna trieda a vo vzťahu možno potom vlastne širšie kapitalizme, pretože zase to je tiež intersekcionálna otázka, lebo mm-hmm. jako keby ta trieda interaguje s rasou, etnicitou, interaguje s genderom a všetky a prostě tak nějak různě se navzájem ty struktury jako keby ovlivňují. Mně by v tom kontextu taky strašně dobře, myslím, že by se do toho strašně dobře jako vešla i teorie sociální reprodukce, to by mi přišlo jako strašně důležité. Myslím, že o tom mluvil trošku i Dorian Klimáček během včerejší panelové diskuze, ale myslím si, že ta teorie jako za poslední roky tak jako, že se stala takovou jako zajímavější a že hodně lidí, kteří jako přispívají a píšou knihy o tom a zkoumají tu teorii, takže mi to přijde jako fakt důležité. A i v kontextu jako kontextu korony mi to přijde jako strašně důležité. A já mám ještě teda, já bych se přiklonila k tomu Kačnému, jak hovorila o rodičovstve, mě bavili děti, jakože dětstvo jako téma, protože tam se podle mě těž strašně veľa věcí ukazuje, že vlastně i Kača to vzpomínala dneska o svojej performance, prostě, že to dětstvo je něco, co nás jako ovplyvňuje a co zároveň jakože strašně dobře ukazuje, jako, keď sa pozrieš na to, ako vychovávame deti a ako zmýšľame o deťoch, tak vlastne zrazu vieš, o čom je tá spoločnosť. Jakože, čo je v jadre tej spoločnosti, čo je v jej strede. A tam sú tiež vlastne všetky deti.
všetky témy, ktoré sme sa o tom bavili, tak sú aj v tom detstve, že jo, proste, že ako napríklad strašne dobre sa na tom rozmýšľa aj nad rôznymi ako postkoloniálnymi alebo dekoloniálnymi témami a tak ďalej, že tam je proste aj tá trieda, je tam vlastne všetko, je to také téma, ktoré je nelen intersekcionálne, ale aj hrozne interdisciplinárne a vlastne uchopiteľné úplne z rôznych pozícií a zároveň ako keby to je ako tie deti sú aj takou obeťou strašne často mi príde, že akože všetci si berú tie deti do huby, pardon, a proste ako všetci sa strašne ako ich ochraňujú, ale v konečnom dôsledku vlastne zistí, že to je iba nástroj politiky, ktorý len má utužovať nejaký mocenský vzťah a vôbec v skutočnosti o tie deti nejde, že jo. Tak jak proste, no. A třeba to jako mě, ale to je zase můj záujem aj výzkumný, takže to jsem tak jako... Super, tak to se sama nabízíš jako to, jako hostka. nenapadně, co se sem napadlo. Ale ne, to mě zajímalo, třeba kdo tě napadá, že se jako dobrý host nebo hostka, jako mě hned napadla jako i Lucie Jarkovská. No jasně, Lucie Jarkovská by byla super hostka, si myslím, ale taky například Martina Kampichler, ale prostě jako těch věcí, protože je různé aspekty toho dětstva, protože to dětstvo jde ruku s rukou s tou výchovou, s tím rodičovstvom, s tou rannou péčí, prostě jasle, školky, prostě sociální politiky, tam je hrozně veľa otázok sociálních politik, vlastně jako jsou nastavované, takže tam je toho dost. A nechcem teraz jmenovat hosti a hostky, které by som pozvala, protože mám pocit, že by som nemohla teraz bez přípravy urobiť vyčerpávající výčet. No, a nechcem nikoho opominuť. Dobře. Takže tak. No, tak som trošku potlačila svoju agendu, uvidím, čo sa mi tu podarí, až skončí vysielanie. Mne to líbí, ten nápad. Zní to dobře. Tak to bol taký môj nápad. Pozveme Jaroslavu Duška. Áno, takže máme už to na návrh. Nie, ale vieš, ja som rozmýšľala Káča, keď ty si mluvila, pretože ja, ty všetko, čo si povedala, ja som mala pocit, že sa ma nejak týka. A keď si napríklad hovorila o tej jazve, ja takú jazvu nemám, ale napríklad môj otec mal takú veľkú jazvu cez brucho proste, takú práve takú ako šrafovanú, tak strašne sa mi to tak... A ja som si v jednej chvíli, pretože Martin tak rád o tom Duškovi mluví, tak som si říkala, že Káča je lepší Dušek než Dušek. Že vlastne, že takže určite by som aj Káču pozvala. Kača, prosím vás s námi od prvního ročníku feministické konference, takže toto je už, Kačo, jako asi snad ty nevadí, že mluvím o tobě před tebou. Před tebou. Třetí osobě. Radši, kdyby hovorila za chrbtom. Takže no a třetí ročník, takže je s námi a podporuje nás od úplně od začátku kolektivu, i když jsme jako neměli takové jako podmínky perfektní, jak máme možná dneska, takže super, děkuji, já si myslím, že určitě musíš, teď už musíš, jinak se to všechno naruší a co budeme říkat, kdo s námi byl od začátku. Já jsem totiž děčná, že něco jako feministická konference existuje. Jo, ještě vůbec, že to má tenhle ten formát, že je to vlastně takový friendly, že to není jako taková ta tuhá, seriózní konference, ale že tady máme i nějakou fun a užijeme si to a trávíme spolu nějaký čas normálně jako zblízka, teď prostě trošku jinak. A, takže já jsem šťastná, že můžu, že máme u nás nějakou feministickou konferenci, kterou vy zvládáte připravovat každý rok a že se jí můžu účastnit. A ty teda upřímně přemýšlím, jak se smířit s tím, že jsem lepší Dušek než Dušek. To bych Martine potřebovala, aby jsme pak někdy vysvětlili, jak to myslíš. Zatím si nejsem jistá, jestli jsem nadšená z toho. To asi možná někdy... Můžeme na to urobit panelovou diskusi. Ano. Kdo je nejlepší, nebo závody, kdo je nejlepší Dušek. Jo, ne, to bude nová cena, nebude cena Františky Plaminkovej, ale cena Jaroslava Duška. Jako, ale je to... Cena Kači Olivové, která je lepší Dušek než Dušek. Tak, jo. Já jsem každopádně myslela jako kompliment, strašně toho prostě na ty, takže to možná úplně neprešlo, ale myslela jsem to určitě v tom nejlepším slova smysle. Ne, děkuju, tak jsem to pochopila, ale když Martin řekne, že jsem lepší Dušek než Dušek, tak to zní trochu děsivě. Martin se cítí do tohto podle mě zatiahnutý strašně, lebo to jsem úplně jako krutí hlavou vzadu, takže ty co já jsem ho zatiahnu do této dušky, Ady. Ale
ale teda ještě mě napadá, ukážeme dort. My to, jako, to je teraz úplně od veci, hej, ale počkejte, my ukážeme dort. Ja mám dort. Pretože my tu máme dort na osavu, ktorú jakože je strašná škoda, že sa s vami nemôžeme ako o ňu podeliť, že by ste ho ochutnali, ale je to dort od troch ocaskov. Tak, no, ale je to zase, my tak radi tu na, robíme, áno, družstevní dort, už sa nám píše družstevní dort. A počkaj, Maja, takto. No, tak sa píše. A tu je totiž, ježiš, už nám jezdí ten dort. Ale tu je, zvládli ste to skvěle, nám píšu ocasy. Takže to je, jako, my si to strašně chceli ukázat, protože ten dort je moc krásný a bude určitě strašně dobrý. Tak, tak toto byl další product placement. Protože já moc pozerávám ty YouTube videa, takže já potom mám potřebu všade, jakože, všade jako dokladať prostě těch našich partnerů a partnerky. Družstvo, product placement v pohodě. Ale že my to tuto jako komunistky, marxisti, marxistky, socialistky, feministky. Marxistky. Marxistky možno. My to nerobíme za peniaze, alebo za něco, my to robíme, protože chceme z dobrej vole a z toho, aby se vlastně viac a viac lidí dozvědělo o těch nejrůznějších věcích. No, o občerstvení nám měli dělat, catering nám měli dělat tři ocásky, tak nám aspoň udělali dort a hlebičky. A příští rok, pokud se sejdeme, pokud se potkáme osobně, tak tam budou tři ocásky. No, tak to já tam určitě teda budem. Já taky. To určitě přijdem. Dobré, tak je ještě něco, co byste chtěli Kači, Maja dodat, alebo tak? Asi ne. Nikdo nám nepíše do komentářů, teda kromě Esther Fischerové, kterou taky zdravíme, a která nás upozornila na filtry. Důležité, děkujeme. Advokace přijde. Tam je nějaký článok, my se musíme rozklidnout. To je ten advokát, co měl filtr v tvaru kočičky. Ano. A pak... Jo, působil na soudě jako kočička a řekl, I'm not a cat. Co to bylo? Tak toto mi nějak ušlo, to si pozrem teda. To je škoda. Tak super. Tak Kači, ještě něco chceš povedať, pozdravit někoho, poděkovat, urobit někomu reklamu? Sebe? Co by už jsem určitě udělal? Mně došlo, že jsem nepoděkovala za pozornost všem divákům a divákům, tak teď děkuju zpětně, jo? A myslím si, že to je pekný záver, protože my tiež ďakujeme za pozornosť, ďakujeme tým, ktorí si to pozreli live, protože bolo moc super pre nás aj vedieť, že tu nehovoríme len tak jako do steny, ale zároveň je super, že si to môžete pozrieť, takže ďakujeme aj tým, ktorí si to pozrú neskôr a možno za mesiace a za rok a všetkým zúčastneným teda všetkých zdravíme, prajeme krásny zbytok nedele a mám chuť povedať na svidania, ale a tešíme sa, že sa stretneme niekedy aj osobne, prišli rôzne plány na letnú Femi Party, kedy oslavíme všetko, čo ženy priniesli proste počas a zažili počas tejto korony a pandémie a rôznych lockdownov a teraz už tiež neviem, ako skončiť, takže ahoj. Čau. Čau. Jste skvělí, hurá. Zuženy. Díky, že jste to pro nás udělali. To děkuju teď za všechny ty lidi, co se koukají nebo se budou koukat. Jo, tak skončíme to potleskom, hej? Budeme tlieskat. Ano. Mezi tím odpojí z online.